201 lidí, jdem si dát Sims, kámo, jdu to zapnu. Sims 4. Už jsem si upravil i UI, to rozhraní, že na tom 4K displeji to bude vypadat dobře, takže ta hra prostě není zbytečně malá. Vypadá to prostě skvěle, dá se to normálně hrát. Všechny tyhle ty mody mám. Jo, máme tady Same Sex Pregnancy, máme tady drogy. Vztah se mod s drogama. Je tam Xanax, Lean, všechno, kámo. Všechny drogy. Bedwetting, můžu si pochcat postel. Ty slidery jenom zvětšený. Baseball bat, to je asi na zabíjení možná. Blood effects, blood puddle, chainsaw, do píči. Totties outfit, co to kurva? Extreme violence, nějaký textury, MC mod, tverkování, necrodog, to je to sežrání psa. Tak jsem si Nintendo Switch. Čínský nudle. Tak tady sekera. Tak jsem, kámo, tohle bude, kvůli tomuhle, to bude shitfest. Tak jsem si emotional overcharge. Complete Hardcore Edition. Takže simíci budou mít úplně divný nálady, ale jako extrémně divný nálady. No jako nevím, co to přesně znamená, ale bude to asi docela zajímavý. Nevím, co se stane. Vůbec. Všechny mody, mělo by to být všechno funkční, takže dáme play a dáme do našeho baráčku zase. Nechci, ale tak dej tam nějakou restauraci třeba. Ne, mrdám, jdu pokračovat tady. Proč se to jmenuje takhle? Proč je tady slovo Černoch? Tohle ta hra dala automaticky, já jsem tam nic neudělal. Jenom počkej, já jsem jako zjistil tady jako jednu věc. Kdo nespí? Do prdele, všichni chtějí spát. Já jenom jako když klikneš tady, tak tady je taková jako věc. Honey, what's cooking mod? Já na to jako kliknu a tady je Omega WTF Barbecue Baby. A když na to kliknu... Dobře. Co to bylo? Káťo, ty vstaneš z postele, vemeš si kafe a jdeš si zase lehnout. A jdeš si lehnout s Tejrem? Co se děje? Všichni chtějí kafe, tak jděte spát? Velmi naštvané dítě. Kámo, ono jde vyprankovat Steve. Twerk for money. Tejre. Začni twerkovat za peníze. Do píči. Já myslím, že to dítě taky twerkuje. Počkej, může to dítě twerkovat? Já to hrozně chci zkusit. Aha, on nemůže nic. Škoda. Tejr twerkuje za peníze právě. A jmenuje se to odstraňovač kávových skvrn. Tohle bude totální real Tejr jako. Tejr, pojď sem. Tak. Pojď takhle sem. Jo? Sem pojď, tak. A já jenom na tebe jako kliknu. Dáme jako tohle a dáme open gunfire. Co se kurva děje? A teď si prosím tě dej drogy, kámo. Aha, já nemůžu. Tak Tejr si tady trošku postřílel, ty vole. Svléknout se do naha. Vždyť to jsem nic takového nestahoval. Vaši simíci se nemohou svlékat s přítomností dětí. Proč to jde? Proč je taková možnost? Smrtka chce prcat. Já vím, co budeš. Ty budeš zločinec, protože kámo. Ty budeš donášet drogy. Z ničeho nic, prosím. Z ničeho nic. Jo, konedí, prosím tě. Dát dítě spát. Uložit do postýlky. Co se právě stalo? Hele, já jsem doma. Yes, jsem doma. Drogy. Nemám. Jak si koupím drogy? Jokon usnul. Ne, to není Jokon. Počkej, ty spíš a twerkuješ zároveň? Jak to děláš? Připravit bylinný elixír. Drogy! Aha, takhle. Ugriluje dítě a dá najíst dítěti dítě. Speed package high quality. Čuspic. Cannabis seeds. Čuspic. Low quality. Hej, bude. Lean. Kámo, weed party. To je drogová party tohle, kámo. Jo, na stůl se nic nevejde.
Co se tam děje vzadu? Proč jsi to snortla ty? Ty drogy si měl vzít úplně někdo jiný? Jak se to stalo? Tak rohlíku, víš co? Pojď sem. Ty krávo, jak se převlík. A víš co udělej? Co tam běhalo venku, viděl jsi to? Twerk for money. Kamo, co to tady venku běhalo? Všichni tady chcípli. Já? Do prdele. Proč tady týpek chodí s pistolí? Všichni chcípnou a prostě Káťa jdou mít nádobí. Kde načíst? Budem zabíjet random lidi, pak pojďme třeba do parku a tam to všechno vystřílíme, nebo něco jakýho. Ale zatím takhle to nechám. Že se to musím naučit a nemám... Tam jsou prostě sekery jakýhle věci, to třeba ještě umět. To fakt fotím já. To si děláš prdel. Co se děje? Se mnou. Jak běžím. Hej, jsi drogý, kamo. Joko, nepřestaň tvé... Já vím, já to chci zasadit, ale prostě... Co dělá? Proč nepřestane, když jsem to vypnul? Idioté! Ty jsi úplnej debílek, ty vole. Steve, přestaň se kochat a pojď ho zmlátit. Ty vole, na dešti venku, cože? Co to je za týpka? Jo, to je ten. Proč běhám? Já jsem úplně nadrogovaný. Kam jdu? Kam jdou všichni? Proč mlátím Marka, já nevím. Co se děje, proč všichni takhle běhají? Dej, ať někdo zmlátí ve first personu. Tak jo, tak Marek teď zmlátí Iokona. Já prostě lovím ryby tam vzadu, ty vole. Proč nikdo není doma? Co to je za mod, co jsem to stáhnul? Opravdová celebrita, no už asi úplně není. Tejr volá policajty na Iokona! Ty krávo! To je Tejr, tohle je Tejr v reálu, kámo. Kámo, co jsem to stvořil, ty vole? Co jsem to Steve! Musíš se o to postarat. Musíš se o to postarat, kámo. Tohle nemůžem vidět. Kam jdeš? Týpek jí podřízne a zavolá policajt. A teď naříkat kvůli odchodu a pak jí zabiju ještě jednou, kámo. Proč je to dítě mrtvý? Oh,
Kámo, proč je ten policajt mrtvej? Toho zabil ten policajt, ne? Tím pa... What the fuck? Toho musel zabít ten policajt, ty vole? Jako ne? Myslím, že se tady o to musíš postarat. Já se jdu radši podívat sem. Jo, Tyr chce chcát. Marek usnul špinavej. On tady to nevypadá o nic líp, ty vole. Tady to vypadá jaký velmi špatně. Tady teče voda, dobře. Dej si bahenní lázeň, kámo. Myslím si, že Marku ale to ti úplně nepomůže, ty vole. Kámo, čekám, jak ty policajti všechny tady zastřelí. Zastřelí, ty vole. Tyre! Máš něco na práci, boj? Ono sebral! On ani nevystřelil, Tyr! Oni ho rovnou sebrali! Do prdele. Marku, proč furt smrdíš? Jdi do tý sprchy, ty vole. Dej si tu bahení koupel, ty idiote. Proč to žereš, když sereš? Diego. Ona je rozbitá. Už to opravit. Kdo se vrátí dřív z vězení? Steve, že jo? Ty krávo, tam budete nejdýl, kámo. What the fuck? Co se kurva děje? Co do píči? Tejre, ty jsi zabil s... Ježiš, ta její hlava. Proč cíníš? Vždyť jsem neřekl open fire. Co ti je? Tejr už úplně zmagořil. Kam jdeš? Rote. Ježiš, kam jdeš? Ty jsi úplnej kokot. No mě mi serou. Prostě nejdou tam. Dělej! Nečum jenom! Co dělám? Já jsem úplný retard. Hele, teď jde pro Steve'a. Teď. Já usnul. V krvi. Já jsem usnul do krve. Ksichtem jsem spadl do krve. A Tyr mě teď oprcá ze zadu. Počkej, kdyby to šlo. Proč vám vypadaly vlasy? Proč vám kurva vypadaly vlasy? Co to je tady? Ty vole rohlíku, ty vypadáš nejhůř. Kde jsi? Ježiši! Ty vole, jak mají dojezdy! Co se děje? Proč všem vypadaly vlasy? Proč z ničeho nic? Káťa začala mlátit rohlíka a rohlík a pak usla. Já vůbec nevím, co se děje. Já nechápu nic. Už je tu ten opravář? Kámo! A Iokon brečí. A rohlík je vyděšený. Přitom spí. I Iokon už je plešatej! Co se kurva děje ve sprše? Aha, duch. Najednou máš vlasy? Halo? Halo, co se děje? Musíš se mi postavit před kameru, vole. I smrtka hází prachy. Ty krávo. Počkej, víš, co udělám? Já jí požádám o selfie, ona je jaká známá. Požádat o selfie, a jestli si se mnou nebude chtít dát selfie, tak jí rozstřílím na hovno. Požádej o selfie, jestli nebude chtít, tak dostane. Ne? Tak pojď ty kurvo. Tak teď jsi to sama řekla, ty svině. Ty krávo, tě rozmrdám motorovkou, ty kurvo jedna. Píčo. Tak, a dostaneš teď, vůbec nečekáš. Svině jedna. Pročič? To je komín. Tahle hra je neskutečný shitfest. Neskutečný shitfest. Kdo je doma? Už je tam to opravila? Jo, ona už to opravila. Ne, neopravila.
Je někdo doma? Nebo jsou všichni venku? Jsou všichni tam, jo, protože Iokon twerkuje. Marek právě zmlátil Tejra. A já jsem sem přišel nahej, těhotnej. Já už nemám k tomu co říct. Ne, tam je mrtvola. Tak kde jsem, kurva? Jo, tady. Poroď už! To jsou ty krámy, prostě jak jsem těhotnej, tak jsem takový jako... Tak jsem takový jako nepříčetnej prostě. Promiň, Jokone, ale prostě to se jako těhotným lidem jako stává, že jsou prostě jako nasraný furt. Teď mám lad. Jo, on je ve vězení. Proč je ve vězení? Už není ve vězení. Do prdele! Co jsem to stvořil? No nic, stejně je to rozbitý, takže to zatím takhle necháme a nelze uložit, no já vím, nejde to, protože jsem to rozbil jak svině, ty vole.